Nebojte se, ještě tu není svatodušní neděla. To včera začíná naša tradiční šlahačková zábava. A co se tu dnes bude odehrávat? Zpívat, tančit a hlavně představovat. V Konovicách totiž už svého krála zvoleného máme, proto dnes takovou slávu pořádáme. Ukáže se vám dnes aj se svou družinou, vítáme královské rodiče aj s celou rodinou. V programu vystoupí folklorní soubor Handrlák, ukáže vám, jak bývali dřív v Konovicách Velikonoce naopak. Představí se aj malý handrláček v pásmu, jak se pasují ovečky, ale nejen to budou aj straňanské tanečky. Celý program aj večer bude vyhrávat cymbálová muzika Čerapa, primář Štěpán Vaculík, skutečný a živý, žádná umělou inteligenci vytvořená atrapa. Já vám přeju příjemnou velikonoční nedělu a po programu se potkáme u bufetu starosta Prispe na Štamprou. Krásný večer. Thank you.
komíní. Nedáš líně kupu vajec, blíže nutí muža na plec. Zasi ženu Elišku, roztrhaném kožíšku. A pak holka do komína bude smrdět jak ta hlina. Sedí slepka v kůtku na zeleném průdku. Ven, ven, bleky ven a vajíčka do košíčka sem. Teďka ho děvčice, už je moc. Volám vás český na pomoc.